Je to jako model tego. Nešáhej do té vody. A to dělá. Pojď a. Tam píše. Sám hned. To je hezký. Máš to páčí. Ne. No jo. Tak si pohled nejde ruku do toho žlutýho. Tak si mě taká. Tady. Už mi to půjď. Počkej já. Pokud takovýhle tak dělá, tak tě nám hezí chytnou policajti, než ho uděláš. To ano. Co to je? Co tam píše? Co si podepíte, že? Ne, bro.